3D Vision One Technology. Zahajuji úklid. Chytrý robot, který se výborně orientuje v prostoru a rozpozná jednotlivé místnosti. Skenuji prostor. Dosahuje mimořádného sacího výkonu 8000 paskalů, takže ho nic nezastaví. Díky 3D technologii a 4 laserovým senzorům s trojrozměrným rozpoznáním předmětů ví, čemu se vyhnout. Veškeré překážky si v reálném čase naskenuje a přizpůsobí si trasu úklidu. S výškou pouhých 8,5 cm patří mezi nejnižší laserové roboty. Při detekci koberců automaticky zvýší sací sílu na maximum. Poradí si s každou nečistotou a kvalitně vytře i zaschlé skvrny. S mobilní aplikací uklidí přesně podle vámi nastaveného plánu. Rozpozná schody i plný zásobník, který automaticky vysype do sáčku ve stanici. Můžete ho ovládat hlasem a mluví česky. Vypínám se.